básník chce vyjádřit, jak je člověk proti hvězdám maličký a přirovnává se k hrdobci. To je takové neobvyklé slovo, víte? No a co to je? Hrdobec je vlastně brouk, honivál, který si válí svoji kuličku mezi hroudama. Tak předně neříkáme hrdobec, ale hrdobce. A potom ten váš výklad tohoto slova jest velice svérázný. Je ještě někdo téhož názoru? Mimo Marečka Ustolesa. Tak vidíš, Ustoles, nám se nevěří. No, je zatím někdo téhož názoru. No, no, dobře, ovšem tak tomu není. Ví snad někdo pravý význam slova hrdobce? Plha se hlásí. No, mlho. Prosím, mám dotaz. Prosím, já jsem tady v té básni narazil na takové slovo, kterému nerozumím. Které slovo? To slovo hrdobec. To jsem ještě nikdy neslyšel. Ale o tom zde už dobrou 4 hodinu hovoříme mlho.